Čau, po zas nějaký odstávce, jak vidíte, tak jsem si pořídil novou věc na vás, GoPročko, kupuju ho už asi 2 roky, teď jsem se k tomu konečně dokopal, prodával ho kamarád, přišel, ale nechceš, jo, tak jo. Takže konečně, na čelence, pěkně, je to kvůli tomu, abyste mě viděli prostě na ruce a zkusíme video o akuvrtačkách, který už taky plánuju strašně dlouho, protože spoustu lidí se mě ptá, podle čeho vybírám akuvrtačku, proč mám takový, makový, a ptají se mě, jestli tahle je dobrá nebo tak. Tak já řeknu, jaký mám, proč a jak a tak dále. Tak jdem na to. Tak. Tak. Moje první akuvrtačka byla Makita, 12V, ještě tam byly ty staré baterky, tu jsem si koupil už někde, myslím, že na střední, sklíčidlo, nesundávací, musel jsem polevit, dát tam držák bytu, utáhnout, čup, vrtat, bum, bum, bum. Odešly baterky, pak se mě začalo polevovat sklíčidlo a tak dále. Udělala práce strašně moc, ale pak když jsem prostě viděl malýho mafla, když vyšel, tak jsem se ho musel koupit, jenom kvůli tomu, že má prostě výměnný sklíčidla. V tom setu byl zárohák a držák bytů. Jo, to mi tady zůstalo. Neskutečný dělník. Já jsem ještě ukazoval na nějakým, myslím, že videu, když jsem myslím, že recenzoval tuhle malou potvoru, tak jsem měl ještě předtím Devalta. To byl takový rodinej. Tohle super. Jo, napustil jsem jednou zmokla, pak jsem si ji dal do umyvadla, když jsem zadělával sifon, pak jsem si, že byl jsem pod tím schejblej, pustil jsem si, natekla do ní voda, furt běží. Používáme ji, ale je to spíš už taková záložní, dělali to v Holportu s Metabem. Pak následně jsme měli nějakou zakázku, potřeboval jsem něco většího, takže jsem koupil Metabo Powermax BS12BLQ. Za mě teď topová akuvrtačka, nedám na ní dopustit. Teď jsem se už trošku přímo do modelů, pro mě akuvrtačka, jo? Kolikrát vidím prostě truhlář, má Milwaukee, super na tom držák bytu a teď prostě s tou akuvrtačkou je takovejhle, ještě to je 18 a ty tam bastlí 30 šroubeček. Já jako truhlář mám jednu teda tuhletu, tu už jako používáme záložní, máme tuhle, máme ji už dvakrát, ještě jednou. Tuhle už mám, myslím si, že rok a půl dáváme ji strašný záhul, tuhle mám asi 2 měsíce. A pak mám prostě, sem tam je potřeba prostě velká akuvrtačka. Takže pro truhláře, jo, nebo proč já si vybírám akuvrtačku, prostě velkou, malou. Protože z velký, jakoby, když budu tesařit, jsem tam, tak prostě si mám velkou vrtačku od Milwaukee, velký Metabo, protulka, nebo teď už vlastně festulka, super, jo. Ale tahá se strašný váhy, když prostě šroubujete 40, 50 v ruty, jo. Tak, takže pro mě rozhodující váha a to, jak ta akuvrtačka jakoby sedí v ruce, jak je vyvážená a co pro mě bylo dílka. A já už třeba osobně bych si akuvrtačku bez vyměnného sklíčidla, což je tohle, jo, tady můžu dát festulácký, tak já už bych si akuvrtačku prostě bez vyměnného sklíčidla nekoupil. Tudíž ten, jak bych to řekl, jako ten rozptyl těch firem už je docela malej. Ale jak říkám, já vám nebudu říkat, hele, kupte si Metabo, je to prostě nejlepší, kupte si Mafle, je to prostě nejlepší. Ne, každému sedí úplně něco jiného. Chci mluvit spíš o to, takový detaily, který prostě jsem se zaměřil a proč tyhle vrtačky mám. Takže, když se kouknete, jo, on to má elektronický rázák na dotlučení vrtů. Dělá se normálně na to taky velký sklíčidlo. Teď maflácký mám asi někde bouchlý, jde na to festulácký, držák bytu, jo, anebo byt přímo do toho. Teď se vemte, že prostě jsem fakt s tou akuvrtačkou, i přesto, že to je 18, kraťoulinkej. Ano, hodně lidí prostě řekne jenom 2 rychlosti. Mně to ve finále jakoby stačí. Jsem tam s tím vrtám sukovníkem, anebo tady mám vrtačku, když hodně třeba si předvrtávám schodiště,
tak tam mám 35 sukovník, tak to doma jedu s vrtačkou na kabelu. Jo, protože těch děr je fakt hodně. Takže, pro mě rozhodující ta dílka. Spoustu lidí mi posílá vždycky odkaz na vrtačku, hlavně nesundávací sklíčidlo, a pro jistotu to ještě má ten ráz, jakoby příklep. Když si vezmete, kolik procentuálně uděláte děr a potřebujete příklep. Ten příklep dělá třeba 100-200 gramů, jak na který vrtačce, a hlavně dělá třeba 2-3 cm na dílce. Jo? To bych prostě, tenhle mafl dělá vlastně se taky s příklepem a prostě to je takhle další. Další věc, která se tam může rozbít. Já jsem to vyřešil tak, že jsem si koupil od Metaba akukladivo, a když jsme neměli to, tak jsem to prostě řešil Multicut, se to myslím, že jmenuje, od Alpenu. Jsou to vrtáky, které vrtají beton, dlažbu, dřevo, železo. Nesmí na to být příklep, ten vrták je jako docela drahej. Ale prostě, jo, není to na to, abyste prostě denně dělali 200 děr, jo. Ale prostě 4 díry, to bez problému jakoby vyvrtá. Takže jsme používali tohle, plus mám jakoby, že normálně vrtací kladivo. Takže já osobně bych si akuvrtačku na podnikání, nebo na podnikání, prostě na kutění s příklepem nekoupil. Protože když si prostě fakt porovná, tak zašroubujete 1000 vrtů a vyvrtám jednu díru, jo. A taháte to furt sebou, dílka, váha, věc, co se může rozbít. Takže za mě, jako když se to dá řešit těmahle těma, jo, Bosch to dělá taky, jo. Když se to dá řešit těmahle vrtákama. Takže za mě ne. A hlavně ten příklep není ani takovej. Tak. Takže, velká vrtačka určitě, ale my vemem, já nevím, jednou za den, nebo prostě na věci, sukovník, desítka vrták, nebo velký šrouby a tak dále, jo. Pak, určitě malá, tím, že už jsme ve třech, tak už máme dvě, plus rázák, k tomu se dostanu, a plus teda záložní. Já už si většinou jí mám jako doma, protože jsem tam, že jo, dílnu už nemám u baráku, tak prostě než abych jezdil, tak taky mám staženou tam. Tak, takže pro mě malá, lehká dvanáctka. Poměr šroubů nejvíc na šroubu do dílky 80. Jo, tohle je náš nějaký box šroubku, který taháme sebou na montáž. Nejvíc děláváme 4,5x40, 4,5x50 a pak 4x70 plus pak ty větší, do obložek dáváme 5x100. To tahle vrtačka určitě zvládne. Určitě uvidíte videa, srovnání, americký youtubeři, no prostě všude, tak prostě tam šroubujou těch milion šroubků. Jo, aby jsme věděli prostě jak si, jaká firma stojí. Dle mě to je úplně zbytečný, protože jestli mě to našroubuje 400 šroubků, jo, a nebo 300, tak pro mě to není žádná vypovídající hodnota. Protože jsem v dílně, z 90% nebo na montáži, a mám většinou sebou kabel s baterkou. A druhou baterku tak a nabíječku. Prostě vždycky si to dokážu nabít. Takže pro mě jakoby to není hodnot... Prostě tohle srovnání mě přijde zbytečný. Jo, protože... jo, kolik... Jo, jasně, když prostě bude pojede někdo fakt jako terasy... Te šroubu tam zdělá prostě mraky nebo fasády, tak OK, jo, protože pak třeba fasáda, slejza dolů, nabíječka a tak dále. Jo, jasně, chápu, ale pro mě to není jako vypovídající hodnota. Mě ta vrtačka musí sedět v ruce a jak říkám, už mě několikrát zachránilo, jak je kratěvunka. Takže, jinak, já teda jsem zvolil, jak jsem říkal, už Metabo Powermax BS12 BLQ, hodím pod video odkaz. Nedám fakt na ní dopustit, super, lehonka, má tady držák nabity, mám tady ověšený tady. Dostává se vlastně s tímhletím sklíčidlem, já jsem si k tomu dokoupil, buď můžete od Maflu nebo od Metaba, to je jedno. Držák nabity, je to příjemnější, šup, jo, šup, šup. Jo, sedí na to i ten zárohák od Maflu. Šup, pak tam vlastně
můžu dát buď byt, abych byl krátkej, nebo tam můžu dát ten držák na byty, nebo tam můžu dát sklíčidlo. Jo, nebo tam můžu dát festulácký sklíčidlo. Jo, a nebo tam můžu dát, pozor, centrotek. To můžu dát i do ty hlavní hlavy. Co je problém, je ten, že příslušenství od Maflu, Festulu a Metaba pasuje na tyhle vrtáčky Mafl, Metaba, že to dělají v Holportu, kromě teda Festulu, ale věci od Metaba a od Maflu nenasadím na Festula. Bohužel to nejde. Já teda využívám tu výhodu toho, že mám Metabo a používám na tom Centrotec. Jo, protože já ty festulácky a kuvertačky s tím před tou rukou, já to prostě nemám rád, nesedí mi, dělal jsem s tím, nevím proč. Někdo řekne zase, že jsem odpůrce Festulu. Nejsem, mám už spoustu věcí od Festulu, ale zrovna akuvertáčky mě prostě neoslovily. Takže jsem šel touto cestou a nedám na to dopustit. Jak říkám, nebo závěrem bych prostě řekl, že není důležitá značka, není důležitá prostě newton metry, nejsou důležitý podle mě kolik šroubků za šroubu prostě na baterku a tak dále. Jasně. Tahle ta verze se dělá i 2 ampere hodiny, říkám to doufám správně, nejsem elektrikář, neurozumím tomu. Jinak ty akuvrtáčky nebudu k tomu říkat kolik váží a tak dále, to si můžete najít. Dělají k tomu i ty dvojky baterky. Jsou nějaký starší, já jsem si k tomu vzal ty 4, aby to hlavně lépe stálo, jinak by stačila i ta 2, jo, vydrží to fakt mrák. Tak, u tohohle bych někdy volil větší otáčky, jako ještě 3 rychlostní, je to vlastně v Holportu s Metabem, Metabo dělá obdobu a je 3 rychlostní, měl jsem ji tady. Kdybych ji kupoval znova, koupím zase 2 rychlostní, protože tam to už je zase delší, větší. Jo, ta převodovka už zase něco váží a prostě tu 3. rychlost použiju fakt málo. Co poslední 3. jsem si koupil, zase americký videa, všichni rázáky, blá, blá, blá. Rázák, super věc, stejná baterka, 12. Mám tady na to, já používám teda byty od Very. Tyhle ty jsou fakt super, tyhle ty prodloužený. Pak tady mám tuhle tu sadu. Jo, mám tady vlastně, tady vidíte, abych to schrnul. Jo, tohle je můj umělecky nastříkaný kufr, s kterým jezdím prostě na každou montáž. Prostě tam je aku. Vždycky tam je velká. Tam je malá. A ještě tam třeba takhle se mi vejde rázák. A tyhle ty všechny komponenty mám naházený v šuplíčkách, mám tady vrtáky do dřeva, do železa, byty, různý vrtáky, třeba tohle na panty, na krega a tak dále. Prostě mám tady, myslím, že i, jo, to jsou prstýnky vlastně na dlažbu, jo. Jsou od Milwaukee, super věc. Tak, takže aspoň abych porovnal, tak mám 20-kovej. V ten rázák, já třeba na velký, na větší šroub, vemu radši klasickou vrtačku, protože je rychlejší. Rázák je super v tom, že když prostě budu šroubat 40, tak si přesně dotluču zároveň. Jo, když vemu, mám tam 20-ku někde, nemám, takže vemu tuhletu, švemu si do držáku. Jo, my hodně teda, co jsem zjistil taky, spoustu lidí nepoužívá moment, já jako jo. A abych si dal přesně zároveň, tak buď musím třeba vyjet a zase utahnout, trošku jiný suk léta a prostě mi nezajede, takže se to furt mění. Ale když pak vemu 30, 5x80, tady, tak dáme 6x80, zkusíme, jo, tak když prostě vemu 5x80, vemu to bez momentu, jo, tak je prostě o mrtě rychlejší, než když vemu rázák.
Dotluču se ho akorát, ale ten rázák je strašně pomalej. Takže já ten rázák začal používat na malý vruty. Jo, používám to i na skřínkách třeba 3,5x30. Dotluču 4,5x50. A 4,5x60. Jo, teď to můžu vzít opačně, šup. Takže začneme. 4,5x50, šup. No, a to je přesně ono, jo. Zapomenete moment a prohulíte si to. V dubu to je zase trošku něco jiného. To je paket na jedničku. 4,5x70 tam pošle. Tak. Takže tak, jinak ta 12 utahne fakt jako hafo. Tamhle můžu 5x100. Můžem tam bouchnout ještě. To je 30. Šup. Ne. To je 25. A mi to ne. 5x100 na dvojku, jo. Tak. Takže pro mě na truhlařinu 12 úplně dostačující, sem tam se hodí teda ta 18. Tak, doufám, že takhle vám to tak nějak stačilo, prostě jsem řekl výhody, nevýhody, asi jsem se možná už trošku do toho víc zakecal, což se omlouvám. Takže šťastnou ruku a než si něco objednáte z internetu, běžte do krámu a prostě si na tu jako vrtačku šahněte, nebo běžte k někomu. A opravdu, než budete kupovat něco, tak zvažte to si koupit ty výměnný sklíčidla. Fakt na to nedám dopustit a už bych si akuvrtačku bez výměnného sklíčidla prostě nekoupil.